FPS, to nechci. A co ještě můžem ukázat? Půjdeme do event světa, vám ukážu, co tam a jak. Event svět je tamhle. Ují. A tak, tady máme různý eventy, jestli víte, co to jsou eventy, tak to jsou hry, za které dostáváte odměny. První, to je Mine Run, utíkáte přes překážky a tak dále. Potom tady máme Paintball, to je asi s kuličkama, co jsem nikdy nehrál, Ztracený chrám, taky jsem nikdy nehrál. To je Bomberman, to určitě znáte od House, od House a Ježicha, spíš to točil jenom House, třeba na cíl, tam to je rozbité, to je taky rozbité, to je taky rozbitý, je taky rozbitý. Proto tady máme, co je tohle, údržba, Zahrám si event údržbu. Dobré, no, tohle nevím, co to je. Máme parkour, strom moudrosti, to je asi 200 bloků vysoký a je to strašně těžký. Potom je tady wall, zeď, to je teďka novej. A skákání, to je nějaký parkour. Parkour, to skáčete do dír v zemi, jinak když se netrefíte, tak vás to zabije, to je to stejné jako radě pro 4 hráče. Waterfall, stačí, to jsem nikdy nehrál. Žebříky taky ne. Parkour, to jsem hrál. A tady jsou nový, tady jsem se jenom koukal, ale zase jsem to nikdy nehrál. Tohle je vstup a hry, vlastní, radši nebudem líst. Bez výbavy, tak to je asi nějaký 10 hráčů bez výbavy, zbraní je nějaký PvP, nevím. Potom tady máme to bylo rozgrifovaný. Potom tady máme mob arénu, arena, kde se nám spanují mobové, PvP arena, další PvP arena, tam to byla poušť, tam to byl tak poušť, to je prostředí poušť, stronghold, les a peklo. Tady vzadu máme podkopávačky, spíš jenom podkopávanou, což občas hraju, moc mě to nebaví. Potom je tady LED balónem. Ne, nemám cheaty, je tady vypnutý PvP. Ups, tak to bylo jenom takový rozlet. Potom tady je skákaná hard, to si někdy zaskáčem, docela u toho rageuju. Ale jde mi to, už jsem byl na konci dvakrát, tak. To by asi bylo všechno z event světa, nebojte, jestli ještě něco bude. Z event světa potom co tady je, jo. A ještě jsou tady soutěže stavební, a že stavíte, teda teď je Čína, že stavíte čínský baráky, potom vám je RT ohodnotí a možná vyhrajete, když budete první v této blablabla, když budete první v téhle soutěži dostanete, myslím, že 150 000 nebo 100 a dostanete ještě na 14 dní VIP. Tohle moje. Potom druhý místo je, myslím, 100 000 a třetí je 50 000, takže by se mi hodilo aspoň třetí místo. Money, kolik mám money? 18 000, ale není tak zas hrozný. Jsem měla i hůř. No, tady je prostě, zahrada, můj tajné místo. No, tady něco dám ještě, to nevím ještě co. Bloky dílu.
To nikdo nikdy nesežene. A ještě nevím, co bych měl ukázat. A to by asi pro tento díl bylo všechno. V druhém dílu, jestli se na něco povzpomenu, tak ještě to ukážu a dám další si musíš zaplatit. Tak, to by asi teda bylo všechno, uvidíme se u dalšího dílu a čau, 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 no prostě zdaro. Vy jste ještě tu? Fuck you, zdaro.